Příští zastávka Šafránecká. Příští zastávka je na Znamení. Šafránecká. Příští zastávka Nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Přestup na metro A. Příští zastávka Motol. Motol. Příští zastávka Šafránkova. Příští zastávka je na Znamení. Šafránkova. Příští zastávka Nušlova. Příští zastávka je na Znamení. Nušlova. Příští zastávka Nové Butovice. Nové Butovice. Přestup na metro B. Příští zastávka Ovčí hájek. Příští zastávka je na Znamení. Ovčí hájek. Příští zastávka Archeologická. Příští zastávka je na Znamení. Archeologická. Příští zastávka Píškova. Příští zastávka je na Znamení. Píškova. Příští zastávka Červeňanského. Příští zastávka je na Znamení. Červeňanského. Příští zastávka Ohradské náměstí. Příští zastávka je na Znamení. Ohradské náměstí. Příští zastávka Velká ohrada. Velká ohrada. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Příští zastávka Červeňanského. Příští zastávka je na Znamení. Červeňanského. Příští zastávka Píškova. Příští zastávka je na Znamení. Píškova. Příští zastávka Archeologická. Příští zastávka je na Znamení. Archeologická. Příští zastávka Ovčí hájek. Příští zastávka je na Znamení. Ovčí hájek. Příští zastávka Nové Butovice. Nové Butovice. Přestup na metro B. Příští zastávka Nové Butovice. Nové Butovice. Příští zastávka Nušlova. Příští zastávka je na Znamení. Nušlova. Příští zastávka Šafránkova. Příští zastávka je na Znamení. Šafránkova. Příští zastávka Motol. Motol. Příští zastávka Nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Přestup na metro A. Příští zastávka Šafránecká. Příští zastávka je na Znamení. Šafránecká. Příští zastávka Vypich. Vypich. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.